Ahoj, já vás vítám u nový bedny Keystyle Miners a zkusíme to za 1000, dáme sázku za 20. Uvidíme, co z nám bude chodit. A nebo taky nebude. Pojď na první točku bonus. 12 kaček. Hledíte? Dává to teda šílený čísla. To už je hezký, 128. Pěkně další řada. 8 korun za řadu. To je šílený. Škoda ho. Čtyři koruny za jednu řadu. Tak to je šílenost tohleto. Tady ta bedna. Já jsem to teda moc dobře nevybejel. Zrovna jestli se nám podaří něco udělat. Kilka, pěkně. To je dokonce jsme se dostali do pusy. Máme teď další diamantí. Diamantíky za 16 kaček. Pořádná rodovina. 44, což je dvojnásobek. Tak pojď, bonuse. Čekáme na tebe. A to je co? To bylo co? To je hezký, ono se to nějak otočilo, ale nic to nebylo fajný. Tak to je pěkný, zajímavý. A ještě půl. Pětce. A půl. Osmce. Bytlina. Tak to jsem teda. To očivím, že tohle to je bytlina. Tak já si tím 15. Ty dáma sebe já. Nemožný, skoro jsem to zachvíl. Thank you.
kolik to máš řád, to je šílený 40 asi. Máme další 8 petiček. A to je určitě beru, pokud to nedá nic dalšího. Tak dvojka plus dneska. Pojď. Škoda. Máme tady další vodníky. Tak jo, to bude ode mě dneska všechno, pokud se vám video líbilo, můžete dát určitě like, odběr pokud si nemáte a uvidíme se příště u další jiný Bad Nays, třeba i zase opět s Megavinem, kdo ví, mějte se, čau čau.